Dobrý den, moje jméno je Pavel Škoch a společně s mým kolegou Tomášem Jurasem vás jménem společnosti Retail vítáme na dnešním online semináři. Opět vysíláme ze zdi z našeho live studia a dnešní seminář se bude týkat všech těch, kteří chtějí zrychlit svoji výrobu rozváděčů, chtějí zapojit nějaký stupeň automatizace, využít stroje a nahradit manuální lidskou sílu. Po celou dobu našeho semináře můžete posílat své dotazy do chatu. Tu ikonu chatu naleznete v pravém dolním rohu. A ještě si prosím změňte rozlišení celého videa. To se dělá v ozubeném kolečku, které je také v pravém dolním rohu. Tak tam nastavte nejvyšší možnou hodnotu, aby ta kvalita obrazu byla v. My se pustíme rovnou do našeho tématu. To znamená RAS. RAS, co to je? Zkrátka, Retail Automatizační systémy, anglicky Retail Automation Systems, jak chcete. A vlastně jsou to stroje, jsou to automaty, poloautomaty, ruční nářadí, jsou to různí pomocníci, v podstatě všechno, co uplatňují výrobci rozváděčů. Tady na tom prvním slajdu je taková vlastně paleta, takové shrnutí těch všech výrobků, těch strojů, zařízení, které nabízí společnost Retail. Tak asi si to proběhneme na začátek. Takže ve výseči mechanického zpracování, tak úplně dole tady vidíme stanici, je to mobilní stanice pro obrábění měděných přípojnic. Možná tady zmíníme, že to je vlastně mobilní stanice pro ruční zpracování. Společnost Retail nabízí také CNC stroj pro ohýbání, dělení a děrování. Je to pod hlavičkou společnosti ERT. Tak na touto stanici máme stroj, který se jmenuje Sekarex. Ten nám slouží ke zkracování kapelových kanálů a dynlišt. Potom následuje, řekněme, naše vlajková loď v podobě obrávěcího CNC centra frézy, pomocí kterého děláme do rozvaděčů otvory, do montážních desek vyvrtáváme díry a opatřujeme je závitama, takže CNC centrum. Ano. Úplně tady v tom levém horním rohu, tak tam je laserové centrum, takže řezání laserem. Takže to je výseč mechanického zpracování. Když se posuneme do osazení a zapojení, tak tady máme něco tajuplného. To je vlastně stroj, který je ve vývoji a ten nám bude osazovat tu montážní desku, která bude vybavena kabelovými kerály, dynlištami bude osazena přístroji. A to vlastní prodrátování vlastně bude provedeno pomocí automatu. Tak uvidíme, co přinese budoucnost. No. Další stroj v řadě je náš automat VTC. VTC. Což je Wire Terminal C, klasa C. Je to automat pro výrobu hotových ukončených vodičů. Také budeme hovořit. Potom je to celá rodina poloautomatů, to znamená menší mašinky, které dělají podobné věci, ale samozřejmě na plně jiné úrovni. Když máme tedy vyrobené vodiče, máme osazenou montážní desku, tak se můžeme pustit do zapojení těch vodičů. K tomu společnost Retail nabízí takovou stanici, jmenuje se to Wire Station, je to takové modulární pracoviště, které lze vybavit v podstatě vším možným, co si zákazník nakonfiguruje. V oblasti manipulace, tak tady máme například takový stůl a rudlík v jednom, dobré třeba pro servisáky. Pak tady máme, ještě pořád můžeme říct si novinku, je to takový vozík, který se nazývá Smart Lifter, ten nám slouží k přesunu vlastně celých polí rozváděčů. Podíváme se na to za chviličku podrobněji. Potom je to celá řada různých jednak přepravovacích a pomocných vozíků, samozřejmě taky montážní vozíky a pulty, pomocí kterých jsme schopni upevnit montážní desku a
při zapojování si ji napolohovat tak, aby pro toho, řekněme, pracovníka to bylo co nejpohodlnější. Mm-hmm. A kompletní nabídka ručního nářadí. No, aby jsme taky ukázali něco nového, protože tohleto téma už jsme několikrát v tomto studiu vysílali, tak nakonec taková ochutnávka a pozvánka, nakonec pustíme jedno velmi zajímavé video, takže kdo vydrží až do konce, tak bude odměněn. Tak pojďme opracovat tedy ten rozvaděč. Takže všichni výrobci rozváděčů ví, že vlastně holá skříň se nedá úplně použít, je potřeba vlastně vyděrovat dveře, očnici, přírubu například. Tak k tomu společnost Rital nabízí dva stroje, jak už jsme zmiňovali, je to Perforex MT, tedy tady se obrábí pomocí frézy, a Perforex laser, laserové centrum. Když se podíváme trošku blíže na ten prvně zmiňovaný, tak Perforex MT, můžeme obrábět na tomto stroji vlastně všechny materiály, z kterých se vyrábí naše rozváděče, takže je to ocel, nerezová ocel, plast, hliník. Zmiňujeme tady také měď, protože ten stroj umí samozřejmě vrtat i do měděných přípojnic. Zmiňovali jsme také, že co se týče plochých dílů, hlavně montážních desek, tak do nich se nejen, že dělají otvory, ale ta CNC fréza je schopná dělat také závity, což je samozřejmě velká pomoc. To se využívá hlavně při obrábění montážních desek, takže vrtání a vytváření závitů pro uchycení třeba bydlišť anebo dalších přístrojů. Ty závity je možno řezat až do tohoto rozměru M75, tam už se to děje pomocí takové závitové oběžné frézy. Zdrojová data, tak samozřejmě číslo jedna, naše sesterská společnost ePlan poskytuje software ProPanel, pomocí kterého jsme schopni stvořit 3D dvojče, to je řekněme takový ten nejvyšší level, ale na našich webových stránkách je další alternativa, a to je, že já jsem schopen do toho rozváděče nakonfigurovat otvory, které potřebuju v takzvaném rig panelu, což je náš konfigurátor online bez jakékoliv licence, a tam udělám spoustu práce. Mm-hmm. Dále můžeme importovat soubor ve tvaru DXF, tedy CAD systému, a můžeme samozřejmě i naprogramovat pomocí nějakého nákresu, protože součástí toho stroje je samozřejmě programovací prostředí. RIPanel Processing Center. O tom ještě budeme hovořit. Ano, ještě tady možná zmíníme, že nabízíme tři modely, přičemž asi nejvíc univerzální je tady ten model MT2101. Ten je také k vidění u nás ve Zdibech, modifikační centru. Možná to můžeme pojmout jako pozvánku. Menší je tady ten 1101 a úplně největší 2201. Ten je vhodný pro kompaktní rozváděče. Ta velikost je v tom, že tato zadní část se vlastně dá celá otevřít, jsou to takové dveře, takže pak se tam může vložit celý velký kompaktní rozváděč a obrábět. Tak pojďme na laser. No, komu by nestačila fréza a chtěl by se posunout ještě o level vejš, tak je tady laser. Především v rychlosti se posunout. V rychlosti, v čistotě řezů také, ano. Řez bez vibrací, pěkné hrany, které se nemusí začišťovat. Minimální manipulace s obrobkem, to znamená, ta hlava toho laseru se natáčí do pěti stran, takže odpadá složité upínání, jo, toho obrobku té skříně. Takže můžeme obrábět jak ploché díly, tak celý rozváděč. Jak říkal Pavel, ta hlava si ten rozváděč vlastně celý objede z pěti stran. Zmínili jsme rychlost, 20x rychlejší v případě nerezu než MT, tedy obrábění frézou. Když bychom srovnali velikostně ty stroje, tak samozřejmě ten laser je mnohem větší, co se týče prostoru.
potřeby prostoru. Co bychom ještě zmínili? Nějakou zajímavost? Napadá mě samozřejmě, že musí mít svůj vlastní agregát. Plyn používá se vlastně k řezání. Záleží, co se používá, co se právě opracovává, buď je to vzduch, anebo je to dusík. Možná šířka řezu je zajímavá, je to maximum 0,3 mm, takže vlastně je možno vytvářet velmi rozmanité výřezy, různé tvary, protože ten rádius je tam velice, velice malý. Zatímco třeba tady u toho Perforexu je tam omezení vlastně průměrem té frézy. Tak, zdrojová data, tady jsme na tom úplně stejně. Přesně tak. Je možné vlastně využít opět e-plán pro panel, náš konfigurátor online RIP panel a potom samozřejmě importovat nějaké CAD výkresy ve formátu třeba, teď mi to vypadlo. DXF. DXF, přesně tak. A nebo samozřejmě programovat stroj, což je nerentabilní a zdržuje to. Tak. Takže máme vyřezáno. Plášť, rozváděče, montážní deska, tak teď si můžeme třeba připravit kabelové kanály a vidlišty. K tomu nám slouží tady tento automat Secarex AC18. Můžeme říct si, že to spíše poloautomat, protože u toho stojí obsluha, která vlastně po celou dobu vkládá kabelové kanály a vidlišty do toho zařízení a dbá pouze pokynům, které se objevují na tom monitoru. Takže ta obsluha vlastně nemusí nic měřit, nemusí nad tím přemýšlet, co má vložit, kde má udělat první řez a tak dále. Ten stroj to vlastně vypočítá všechno za plus. Co se týče zpracování, tak je dobré vědět také, že ten stroj, aby nejlépe optimalizoval, tak je do něj ideální nalejt několik projektů, několik zakázek a on si sám vyhodnotí, kdy a jak vlastně nařezat konkrétní dílku. Samozřejmě nabízí se otázka, jak potom poznám, jaký kus, jaký díl patří do jakého projektu. Tady je to možná malinko vidět, je tady tiskárnička, takže zároveň s tím řezem toho daného dílu okamžitě vyjíždí štítek, kde jsou přesné informace o tom dílu, takže pak se ten díl stane identifikovatelným, polepí se tím štítkem a odkládá se někam třeba tady do těch zásuvek, nějaký beden a jde k dalšímu zpracování. Zdrojová data opět, e-plan pro panel, RIP panel, anebo Excelová tabulka, nebo CSV soubor. Ruční programování, ano, ten stroj může fungovat i v ručním režimu, kdy si ta obsluha na klávesnici zadá délku. Tady jezdec se nastaví na tu danou délku a provede si střih. Mm-hmm. Možná můžeme zmínit, že to není řezání nějakou pilkou nebo něčím takovým, nějakým kotoučem. Je to vlastně nůž, který sjíždí z hora dolů. Provádí ten řez vzduchem. Vzduchem tlačen. Máme tady jeden slide o RIP Panel Processing Centru, což je v současné době tedy prostředí, software, online nástroj, pomocí kterého já jsem schopen si jednak vytvořit výkres a data pro svůj rozváděč. Ty data v současné době dostávám jednak pro Perforex MT, ale zároveň pro Secarex. To znamená, já si vytvořím 2D výkres mého rozváděče, i co se týče rozložení dynlišt kabelových kanálů, samozřejmě otvorů, ale také i třeba přístrojů, který chci upevnit na montážní desku. Představme si třeba tady, že tady jsou nějaké tady 4 kruhové výřezy pro nějaké kontrolky. To je možná špatný příklad. Kdyby to byla montážní deska, tak dejme tomu nějaké kruhové otvory a tady třeba dynlišta, anebo kabelový kanál. Čili ten konfigurátor, respektive to prostředí, mi automaticky samo označí otvory a samozřejmě i závity a vytvoří data, výrobní data pro oba dva stroje. Mm-hmm. Jednak pro tedy frézu a jednak pro to přířezové centrum. Můžeme říci tady rovnou na tomto místě, že v tomto okamžiku, že tedy má takové dva moduly. Jednak je to ten layouter, což je tady to prostředí, kde se vytvoří ten projekt. A pak je to ten job management. V tom job managementu vlastně se odesílají ta data na ta daná pracoviště.
do těch strojů vlastně tak, přímo. Musíme si představit, že jsme velká firma, nevlastníme jenom jeden stroj, ale opravdu se děje to, že hlavně v zahraničí na západ od nás je v hale třeba jsou 3, 4, 5 strojů, včetně třeba i nějakého manuálního pracoviště, kde se dělají zondr, nějaké zakázky manuálně. A tenhle ten, tohleto prostředí, Ripanel Processing Center, vytvoří, co se týče tedy toho job managementu, v podstatě itinerář těch jednotlivých zakázek a posílá to na jednotlivé stroje, přičemž já můžu kontrolovat a zadávat, kdy chci, aby tahle ta zakázka byla zpracovaná. Můžu ji samozřejmě sledovat nějakým způsobem. Zároveň můžu vygenerovat výkresy pro manuální zpracování dindliš a kabelových kanálů. Je to v podstatě kompletní zpráva těch výrobních zakázek a rozstřeďování, do jakých strojů se to má poslat. Ale myslím si, že i malá výroba tady najde uplatnění, třeba s Perforexem a Sekarexem, protože jedním kliknutím toho projektu nebo na ten projekt se vlastně vygenerují data pro oba dva ty stroje. Mm-hmm. Čili ještě jednou, Ripanel Processing Center, tohleto prostředí automaticky zákazník dostává s našimi novými stroji, ku příkladu tedy s tím Perforexem MT. Ještě možná zmíníme, že je to cloudová aplikace, která je pravidelně automaticky aktualizována. Takže to znamená, že já ten výkres a ty data vlastně zpracovávám někde v nějaké kanceláři a vlastně na stroji samotném už žádné výkresy nespracovávám. Tak, už vlastně jenom posílám hotový projekt do stroje, kde už ta obsluha pouze vlastně upne ten obrobek a odmáčkne start. Já si do toho Ripanel Processing Centru dokonce můžu uložit i nějaké vrtací šablony právě těch nejčastěji používaných přístrojů, které potřebuju upevnit na montážní desku, po případě samozřejmě i na korpus skříně, a potom automaticky vlastně ukládám, spíš pozicuju na tom výkresu, kam chci ten otvor toho přístroje upevnit. To jsou vlastně nové komponenty, které si můžete vytvářet, ukládat si je do knihovny a zároveň v té knihovně samozřejmě jsou už přednastaveny třeba pro Rital výřezy pro chladicí jednotky. Další a další věci. Tak, jdeme dále, podíváme se na zpracování mědi. Takže zmiňovali jsme mobilní stanici pro řezání nebo dělení tedy děrování a ohýbání měděných předponic. Tato stanice je na kolečkách, takže je možnost ji popojet někam v rámci dílny. Je možnost zpracovávat i měděné předponice o rozměrech 120 mm, dloužky 12 mm. Kruhové razníky, oválné razníky, takže to je vlastně to příslušenství pro tu stanici. Tady je ukázka ohybu, děrování a dělení. Zase možná zmíníme, že není to žádné řezání nebo vrtání, ale je to všechno protlačování vlastně tím materiálem, tlakem. Je tam tedy nějaké vysokotlaké čerpadlo, které žene vlastně olej do těch jednotlivých zařízení a tam se provádí ten úkon. Další možností je pořídit si jednotlivé tady tyto jednotky, jednotku pro ohybání a děrování, anebo jednotku pro dělení. Pak se k tomu musí přikoupit ještě to elektrohydraulické čerpadlo a rožní spínač. Je to taková levnější varianta, můžeme říci. Ale vždycky doporučujeme raději tady tu celou stanici, protože je to vlastně 3 v 1. Je to velmi kompaktní zařízení. Tak, jdeme na vodiče. Takže my se z toho obrábění dostáváme tedy k výrobě vodičů, potažmo tedy k zapojování a ukončování vodičů. A tohle je rodina našich poloautomatů. Jsou to jednak zkracovačky, to znamená stříhání vodičů, samotné odizolování vodiče, anebo potom jednak odizolování a zároveň vlastně krimpování dutinkou. Ano, tady se nabízí dvě možnosti. Buď zpracováváme dutinky, které jsou volně sypané,
zpracovává tento přístroj, anebo dutinky, které jsou svázané vlastně v kotouči. Tady tahle ta krimpovačka, ta zpracovává zároveň 5 různých průřezů od 0,5 do 2,5. Asi nejlepší, nejkompaktnější stroj. Tady to máme ještě schrnuto v takové přehledné tabulce, takže nabízíme poloutovat pro řezání, C8 plus odizolování S22 a pak krimpovačky. No, možná stojí taky za připomenutí, že i do těchto poloautomatů se dá dostat, se dají dostat nějaké data v podobě Excelových tabulek. Mm-hmm. To znamená, není to nutně ovládání na stroji. Je to tak. Tady ještě zmíníme, že ten krimpovací stroj RC, ten je připojen ještě ke vzduchu, takže vlastně elektropneumatický. No a jdeme na automat. Vlastně jsme představili na konci minulého roku nový model, Bayer Terminal VTC, což je vlastně nástupce předešlého modelu. Nyní se to označuje jako VTC 5 anebo C10. C5 zpracovává průřezy od 0,5 do 2,5, C10 0,5 do 6 mm. Ten stroj vyrábí vodiče od délky 15 cm do 10 cm. Typ krimpování je čtvercové. Délka dutinek, tam už se to taky posunulo. Předtím bylo jenom 8 a 10 mm, nyní už je to 8 až 18 mm. Ten stroj vlastně po té, co provede to zakrácení toho vodiče, tak odizoluje buď částečně nebo úplně, pokud dojde k tomu úplnému a zvolíme tedy ještě osazení dutinkou, tak se provede to zakrimpování. Samozřejmě probíhá také potisk, kdy je potisknutý začátek toho vodiče, střed a konec toho vodiče, všechno je to samozřejmě konfigurovatelné a to hlavní, výstup. Ano, výstup může být buď do takzvaných lištových zásobníků, což jsou v podstatě jakési lišty, do kterých jsou zasouvány ty jednotlivé vodiče a které potom slouží jako zásobník pro zapojování. To znamená, já ty lišty mám v nějakém stole, v nějakém dopravníku, s tím odjedu, ten je samozřejmě ten dopravník na kolečkách, odjedu přímo k tomu zapojovacímu pracovišti a tam podle nějakého plánu, potažmo podle nějaké aplikace, přímo zapojuju rozvádič. Samozřejmě další možností je potom mít takzvaný vlastně napáskovaný ty jednotlivý vodiče, někdy se tomu říká taky záclonka, to znamená, jsou svázány do jakýsi záclony. Přesně na pořadí. Přesně tak. Existuje ještě nějaká možnost, samozřejmě do bedny. Může ten stroj odhazovat. Pak je tady úplná novinka, která je ve fázi prototypu, kdy ten stroj může vlastně takovou potrubní poštou posílat jednotlivé vodiče za sebou vlastně v tubicích, můžeme říct, že v plastových hadicích, s tlačeným vzduchem, ano, tlakem ten vodič posílá na přesně dané pracoviště. Takže ten člověk, který je vlastně na tom pracovišti, tak si odmáčkne, požádá si o ten vodič a ten stroj mu ho pošle. Vlastně je to až na vzdálenost 100 metrů, zatím se to zkouší a tuším, že se hovoří o současném obsluhování až 5 míst. To znamená, že ten stroj by mohl, byl schopen vlastně obsluhovat 5 pracovišť online. Myslím si, že pokud. No, rozhodně, rozhodně. Je to určitě zajímavá idea, a ta, která se rozpracovává a jak už říkal Tomáš, už se to vlastně představilo oficiálně vlastně teďko na HMI. My už jsme to viděli samozřejmě před nějakým časem, takže očekáváme tuhletu záležitost potom v ostrém provozu co nejdříve. Ještě zmíníme data, která je možno importovat, takže samozřejmě ten plán. A potom je možno ten stroj také nakonfigurovat ručně a je možno do něj poslat i Excelovou tabulku. Tady si ještě proběhneme znovu, jak to vlastně, jak ten proces probíhá v tom wire terminálu. Takže z regálového zásobníku, kde ty vodiče jsou vlastně v těch krabicích, stroj si natahuje sám do vstupní jednotky, tam dojde k tomu zakrácení vodiče,
pak se potiskne na těch, na obou dvou koncích a uprostřed, anebo třeba průběžně, záleží, jak se to nakonfiguruje. Poté se provede odizolování a případně zakrimpování. Také záleží na tom, jak se to nakonfiguruje. Ještě možná zmíníme, že je to znovu, že to odizolování je možno i částečné, takže se jenom popotáhne ta izolace. Mm-hmm. Poslední věc, rozstřídění. Takže máme tady ten páskovaný svazek, tu záclonku, anebo ten lištový systém, to znamená, že ty vodiče jsou distribuovány do jednotlivých lišt. A pak je to vlastně normální odvoz někam do nějakých nádob. Poslední věc, jsme tady zmiňovali. To znamená posílání jednotlivých drátů přímo do, na zapojovací pracoviště pomocí, říkáme tomu zatím pracovně, potrubní pošta. Je to v podstatě pneumatická cesta. A ještě se podíváme na datový tok. Takže když tady máme ten byte terminál, ten stroj, tak do něj importujeme data z našeho RIPanel Processing Center, jak už jsme zmiňovali. Ta data tečou ještě přes nějakou webovou aplikaci. Možná ještě k tomu RIPanel Processing Centru, o tomhletom softwaru a prostředí určitě ještě do budoucna naši zákazníci uslyší. On ten název je trošičku podobný tomu RIPanelu, což je konfigurátor skříní, ale RIPanel Processing Center je vyloženě v podstatě vytvořen speciálně pro naše stroje. Ano. Tomu zmíníme, že tam jsou dva moduly, jedna ten layouter, ve kterém si navrhneme ten rozváděč ve 2D a ten job management, pomocí kterého řídíme tu celou výrobu. Tak ještě zmíníme možná, že úplně ideální pro ten wire terminál je tedy asi e-plan, kdy je vytvořeno 3D digitální dvojče, takže vlastně včetně celého zapojovacího předpisu. Takže když to znovu proběhneme, tak pokud máme e-plan, vygenerujeme data tady přes RIPanel Processing Center do wire terminálu a ty vyrobené vodiče už putují do té části zapojení rozváděče. To se děje pomocí další aplikace. Může se dít pomocí aplikace e-plan Smart Wiring, kdy tedy vlastně krok za krokem ta obsluha je vyzývána k tomu, jaký vodič má vzít a kam ho má zapojit. My často zmiňujeme to, že tyhle ty aplikace byly vyvinuté za účelem toho pracovního trhu, nebo respektive to, co se děje na pracovním trhu. To znamená, nejsou vyškolení lidé, nejsou fundovaní elektrikáři a tyhle ty aplikace pomáhají v podstatě amatérům, anebo můžeme říct nevyškoleným lidem zapojovat rozváděč. Ten trend takový dneska bohužel je, odborníků dívá, nebo těch pracovníků. Mm. Takže vlastně tady podle tohoto schématu tady ten pracovník nemusí být ani nějak extra znalý, nemusí znát pomalu ani linová schémata, protože pomocí toho smart wiringu je schopen ten rozvaděč celý zapojit tím, že se řídí jenom, který vodič má kam zapojit, je to vizualizováno, takže on si může i ten rozvaděč vlastně zvětšit. Samozřejmě, že vedle toho zapojování tam jsou i nějaké statistiky, to znamená, jsme schopni detekovat, jak je ten projekt rozpracován, dokdy bude zhruba dokončen. Může se tam přes projekční kancelář, můžeme říct, přenášet nějaké informace o změnách, můžou navzájem komunikovat, jak ten člověk u toho rozváděče, tak vlastně projektant. Takže to skýtá celou řadu funkcí zajímavých. Tak tady je to asi jasné, ještě tady vidíme celou tabulku, která nám vstupuje tady do té oblasti wire terminál webové aplikace, kdy se tady načte do toho stroje a vyrobí se zase vodiče v přesně daném pořadí, tak jak je to v té tabulce. Tak a my jdeme dál. Teď jsou tady různé manipulační pomůcky v podobě jednak skladovacích a transportních vozíků. Je tady také montážní stůl, jsou tady různé skládací funkční stoly. Tome, co tady zmínit? Možná to zapůjčení?
montážní stůl, ano, ten je u nás ve Zdíbech, je možnost si ho zapůjčit a vyzkoušet vlastně všechny funkce. Čili na tenhle montážní stůl jsme schopni upevnit montážní desku a potom samozřejmě ten pracovník si sám rozhodne, v jaké poloze chce jednak zapojovat, jednak osazovat přístroje tak, aby to pro něj bylo co možná nejpohodlnější. A velmi ergonomické, takže může v této smyslé poloze nebo v této vodorovné například. Existují tři typy, 150, 200, 300, je to podle zatížení. My máme ve Zdíbech tady tu 300, takže požádejte svého obchodního zástupce nebo přímo info@rytal.cz a můžeme vám ho zapůjčit. Nějak jeden podobný vozík, který se objevil, nebo zařízení, které se objevilo teď na veletrhu v Hanovru, kde jsme byli teď v dubnu. To znamená, je to prototyp vozíku, zařízení, pomocí kterého já jsem schopen do rozvaděče dostat těžkou montážní desku, a to tuším ze zádu. Mm-hmm. Je to ze zadní části. Tady je vidět ta montážní deska, která pro tu ilustraci není obsazená. Takže vlastně tady zase z té vodorovné polohy si tím vozíkem vlastně překlopíme do té smyslé a po pojetím se vlastně provede to vsazení ze strany zad toho rozvaděče. Jdeme dál, jsme u ručního nářadí. Kompletní nabídka. I tohleto portfolio je u Rytalu k dispozici. Šroubovánky, kleště, stříhací nástroje, hydraulická prostřehovadla, podizolovací nářadí, také krimpovací nářadí, v podstatě všechno, co si představíte. U těch děrovacích nástrojů se možná zastavíme trošičku. Tady nabízíme tři modely, jednak je to tak ten prostřehovací nástroj s otočnou hlavou, nebo přímý prostřehovací nástroj, nebo takhle s flexi hadicí, takže se dobře dostanete do míst těžce přístupných. K tomu je příslušenství, které obsahuje různé prostřihovací čelisti, takže kruhové, čtvercové, obdelníkové, pro konektory speciální. Děrovací kleště ještě zmíníme, ty nám slouží k vyštípnutí vlastně takové té drážky, aretační drážky proti po otočení vypínače. Tady vidět, jak to funguje, takže vždycky se musí teda ten materiál předvrtat, vloží se do něj ten tažní šroub z jedné strany, z druhé strany ta matrice a vlastně pohybem toho pístku se provede to prostřižení, protlačení tím materiálem. Pak dále nabízíme tady ten nůž na kabelové kanály, můžeme říci ruční sekarex. Mm-hmm. Ano. Pak je tady druhá varianta ručního sekarexu, tedy stříhací zařízení Dinlisht. Tady máme vlastně náš smart lifter, což je tedy zařízení, pomocí kterého jsme schopni přepravovat, můžeme říct, zapojené, hotové, těžké rozváděče. To znamená, z dílny potřebuji dostat do expedice takovouhle záležitost, třeba v délce 4,8 metrů až do hmotnosti 1,8 tun. Jsou to dva vozíky, které jsou spojeny popruhem. Ta manipulace potom je velmi jednoduchá pomocí vlastně těch dvou vozíků. Ano, pomocí tady těch řídítek, můžeme říct. Mm-hmm. Důležitá věc, i tohleto zařízení máme tady u nás ve Zdíbech k dispozici, dokonce k zapůjčení, to znamená, kdybyste si někdo chtěl vyzkoušet práci s tímhletím zařízením, směle doporučujeme. Mm-hmm. Je to mechanická záležitost, takže není tam nic elektrického, je tady vlastně klika otáčením. Je to takový velice jemný převod, dalo by se říct, že se provede vlastně to zvednutí celého toho pole rozvaděčů. Zvednutí, výška zdvihu je 23 cm, takže při zvednutí můžete potom snadno třeba namontovat sokol. Dalším pomocníkem je tady ta pracovní stanice, která je velmi modulární, je možno ji vybavit různými konzolami, různými držáky vodičů, buď na cívky, nebo na krabice, nebo třeba na nějakou stříhačku, krimpovačku.
Ta pracovní deska, ta se pohybuje nahoru dolů, takže zase je možno i přizpůsobit vlastně výšce toho pracovníka. Je tady příprava pro monitor, je tady světlo, takže takové modulární pracoviště. No a to bylo z toho, z té rodiny automatů, poloautomatů vše. My jsme vám slíbili na začátku, že pustíme jedno zajímavé video. O čem to video bude? Je to srovnání téměř manuálního obrábění se strojním obráběním. Představte si takovouhle kabelovou příjemku, máme tam chyba 13 otvorů a my časově porovnáváme člověka manuálně, dělá to kolik našem elektrickém zemku, a přeťukat, překelnerovat vlastně tyhle ty věci. Po pravé straně už vidíme, že ten výkres v digitální podobě už se načetl do stroje. Ten pán vlevo, ten pracovník, to dělá velmi pečlivě. Musíme si představit, že skutečně existují případy, kdy ten zákazník musí ten otvor zpracovat velmi pečlivě a velmi přesně pro nějaké přístroje. Samozřejmě, když se bavíme o nějakých kabelech, tak je otázka v té kabelové příruby, tam by se dalo zamouřit oko, že to třeba není přesné, že to rozložím podle uvážení a další a další věci. No a vpravo Perforex už vlastně začal předvrtávat a řezat. Tady vidíme také ukázku toho Perforexu MT, dneska už MT. V každém případě tady vidíme, že tomu pracovníkovi v levé části trvá 30 minut přesně, exaktně přenést ty rozměry, respektive ty kóty na to zařízení. Tady si všimněte, že to není úplně manuální záležitost, protože on tady má jakési prostřihovadlo mechanické, který má nějaký laserový zaměřovač nebo ukazovátko. Takže kdyby se použila vrtačka, flexa, tak to trvá ještě delší. Pro nás samotné to byl určitý test a opravdu jsme neznali ten výsledek dopředu. Nicméně těch testů jsme dělali několik, takže víme moc dobře, že je třeba si uvědomit, že ten pracovník vlevo byl pod kamerou, to znamená, že neměl žádný telefonát, nebyl nikým rušen, nešel na žádnou toaletu, ale ve skutečnosti, když si představíme normální pracovní směnu se vším, co k tomu patří a se spoustou kolegů, který nás zdržují, tak i z praxe víme, že jsme si ověřili, že takováhle kamerová příruba ve skutečnosti může trvat ještě déle, než vidíme na konci. Tím, co vlastně tady stroj řeže, tak obsluha toho stroje může zase už provádět jinou činnost, třeba začišťovat, povíme za chvilku, začišťovat zase hrany o třeba jiném výrobku. Zatím časem je třeba si představit také hlavně peníze. Peníze. Časopeníze. Ano. Tady je zajímavost, že po té levé straně se tam musí vytvořit, nebo je samozřejmě i na pravé straně se musí vytvořit čtverhranný otvor, ale málo kdy, nebo jinak,
často je to případ toho, že nemáme přesnou raznici toho otvoru, který musíme čtverhraně vytvořit. A ten pracovník po té levé straně, on tam vlastně musí trošičku laborovat a dělat ty výřezy na vícekrát. Palce, dobře se s tím radí, nebo by se říct si tak, ale Perforex už vlastně dokončil. Je potřeba odhrotovat, protože po té fréze tam zůstávají trošičku, to říci, chlupaté hrany. Jsou takové otřepy, takže pomocí vlastně toho háčku. Nebo tady ještě se provede takové to čištění. Jsme na 11 minutách. No, po levé straně ještě pořád nejsme hotoví s výřezama, protože tam chybí u těch čtvercových, nebo můžeme říct obdélníkových těr, ještě upevňovací otvory, takže ten pracovník tam teď bude ještě vrtat, tuším, celkem 4 otvory. Nejdřív si to musí opět naznačit. Na vpravo ještě dočišťuje taky které díry. No, jsme ve finále. Poslední začištění, dočištění. Po Perforexu zůstávají ty díly malilinko vlastně od oleje, takže se čistí. Tak, výsledek? Výsledek je jasný, v podstatě více než 4x rychlejší strojní obrábění. Já myslím, že je to velmi vypovídající video. No, my jsme na konci. Dotazy, tak podíváme se, jestli nám tady nějaké... A jeden tady je. Dobrý den, je možné vidět stroje někde v provozu? Děkuji. Takže pozvánka do našeho modifikačního centra může zaznít. Co tam jsme schopni ukázat? Pochop se to. Je to Sekarex, je to Perforex MT, tedy obrábění frézou, Perforex LC, obrábění laserem, zpracování mědi, mobilní stanice, máme tam krimpovačku, máme tam stříhačku. Já myslím, že jsme schopni předvést opravdu hodně. Samozřejmě, pokud by chtěl někdo, i když to je ostrý provoz, protože ty stroje používáme pro naše zákazníky, že kdy tam nabízíme tu službu těch otvorů, takže to je ostrý provoz. Ale pokud by se chtěl někdo podívat ještě třeba na stroj, který nemáme, musíme zmínit to VTčko, to znamená ten automat na výrobu vodičů kompletní, tak určitě by se dal domluvit návštěva nějaké firmy, která tenhle ten stroj má. No, pokud je to všecko, za nás určitě je tady loučení. My děkujeme, že jste s náma strávili těchto 45 minut. Doufáme, že se uvidíme brzy na viděnou. Pozvánka. Ano, příště bude 17.5., aspoň z naší strany, ve středu 17.5. Téma společně s kolegou Jirkou Mistrem budeme hovořit o rozvaděčových skříních pro vnitřní a vnější instalace. A rozpracujeme nebo rozdiskutujeme takovýto velmi zajímavé téma. Lze použít rozváděče pro vnitřní instalaci v instalaci venkovní? Je rozhodující v tomto případě krytí? Taky si ukážeme v tom dalším semináři reálné nasazení, reálné použití, to znamená z praxe. Takže tímto vás na tuto záležitost zveme. A za nás je to všecko. My moc děkujeme za pozornost. Za mne také děkuji, mějte se hezky. Naschledanou. Naschledanou.